cyklisté z regionu se setkali 23. dubna 2016 ve Valchově při prvním podniku poháru Drahanské vrchoviny, letos již 15. ročníku. Více místostarostka Boskovic a zastupitelka Jihomoravského kraje Jaromíra Vítková. 23. dubna 2016 byl zahájen ve Valchově 15. ročník poháru Drahanské vrchoviny. Je to cyklistický seriál, který se odehrává postupně na území obcí, které se nachází právě na Drahanské vrchovině. Takže ve Valchově, Velenově, na Okrouhle, v Benešově, v Kořenci a druhý rok i v Boskovicích. Tento cyklistický seriál se koná pro všechny věkové kategorie. Soutěží už malé děti předškolního věku, které soutěží v závodech na odrážedlech a potom průběžně až do věkové kategorie muži a ženy. Účast je velká, zúčastňují se nejenom místní, to znamená cyklisti z regionu Boskovicka, jsou přivítáni i cyklisti například z Brna, z Hulína, z celé republiky. Tento cyklistický maraton zahájil inženýr Petr Koudelka, který také vede tým Moravec. Jaromíra Vítková blíže představila Moravec tým. Tým Moravec je spolek, který vychovává mládež a poskytuje veškeré zázemí cyklistům. Řada z nich také postupuje do významných republikových a dá se říct i mezinárodních aktivit, jako například Adéla Šafářová. Jsem ráda, že od loňského roku právě Moravec tým změnil sídlo a je to spolek, který působí na území města Boskovic. Na realizaci celého podniku se významně podílí i město Boskovice, hovoří opět Jaromíra Vítková. Město Boskovice také podpořilo finančně spolek, stejně tak jako Jihomoravský kraj. Město Boskovice se také zapojilo do této soutěže. Již v loni jsme byli závěrečným hostitelem a probíhal u nás závěr a vyhodnocení celého letního seriálu. Sportujte, vyzvala závěrem Jaromíra Vítková. Cyklistika je podle mě velmi dobrý sport, je nezávislý na tom, jestli se sejde kolektiv, každý z nás se může projet podle svých možností časových, podle svých tělesných schopností a pro mládež je velmi důležité, že se hýbe, v dnešní době je pohyb celkem pro děti malý, i toto je velmi významné.